Haha, že vy ode mě potřebujete pomoct. Tak v tom případě jsem tady asi správně. Poručík Vendely je zase na scéně. Čus lidi, já jsem tady Šifrýka a dneska lidi jsem tady zase já, policajt Vendely. Dneska tady mám zase nějaký případy, kde prostě mě potřebujou, takže jsem prostě musel dorazit. A hned na začátek si samozřejmě musím vybrat, jak budu vypadat. Já bych to dneska viděl asi teda na kluka, protože jenom minule jsme byli holka, že jo, takže no prostě budu dneska kluk. A zároveň dneska jsem dostal práci, že prej budu muset asi nejspíš prostě dávat dohromady popis nějakých zločinců. Což teda, že ne, to zní docela fajn. Takže pokud se vám bude videjko líbit a chtěli byste pokračování v tomhletom pětý prostě minihře, tak hoďte like jako vždycky a jo, samozřejmě budu muset jakýž i mě poručíkovi Vendelimu dáte follow na Instagram, takže udělej to nebo si pro tebe dojdu. Tak či tak, jdem se to vrhnout, pojďme se to vrknout hned na začátek, tady máme udělat to, že máme udělat nějaký popis osoby, která prej měla na sobě zelený tričko, takže pojďme udělat teda nějaký obrys, nejspíš teda jako v zeleném, protože čuště na to Vojta je právě jako říká, že to máme udělat právě v zeleném, že ten týpek prostě měl na sobě něco zeleného, takže takhle šup, je to hotové, takhle to stačí. A zároveň měl prej i na sobě černý nějaký okuláry, takže nějaký černý brejle, uděláme má klasika černý brejle, nějak takhle, aby to vypadalo. A tohoto je prej popis toho člověka, který v podstatě něco udělal, takže docela zajímavý. No, ale jak to máme takhle nějak jako udělat, takže my musíme teďko přijít na to, kdo to teda byl. A tohoto vypadá jako celkem slibný popis, ale ne, že ne, on má i kníra, takže je tady ještě někdo jiný, nejde nikdo jiný, takže byl jsi to ty! Jdeme tě zavřít. Schválně? Je to správně? Guilty? Jo, vinen. Byl to on, udělal jsem to správně, paráda. Hej, na jednu stranu to vypadá jako celkem jako zajímavá hra, takže jo, zatknul jsem jednoho člověka a je možné, že do budoucna budu mít i nějak jako i víc lidí, který tady evidentně asi nějak jako budu zatýkat. Nice. Dobře, pojďme teda na další případ. Máme tady teda, koukám, že dokonce dva případy a dokonce i nějaký speciální případ, který bych samozřejmě mohl vzít za reklamu, což já dělat nebudu. Takže, máme tady teda prej nějaký další případ, pojďme teda se na to mrknout. Takže, měl teda oranžovou sukni, takže uděláme prostě jakože takhle a takhle jako uděláme, jako toto bude vypadat jakože to je sukně, jo? Nenechte se zmílit lidi, tohoto je prostě sukně, jo? Zde to vypadá jako kdyby to teďko vypadal nějaký domorodec, ale je to sukně. Pojďme samozřejmě dál a ok, blondiaté vlasy, takže na 100% to bude prostě nějaká holka, takže uděláme takhle. Jo, pak uděláme ještě takhle, takže prostě blondětá holka s oranžovou sukní to byla, jasně, tady ten týpek to nebude, ten má oranžový triko, dobře, tady není blondětá, ale, dobrý den paninko, vy to budete, to je jasný, prostě úplně přesně jsem to takhle nakreslil a přesně tak i vypadal, takže nice, tentokrát jsem už dostal 110 dolarů, takže paráda, já bych řekl, že velmi, velmi dobré, už jsem teda zatknul dva lidi, takže dobrý, ok, a zároveň teda získáme nějaký nový outfit, jasně, jenom za reklamu. Takže teď žádný outfit nebude, úžasný. A pozor, mám teď nějakou novou složku. Ale my teďko se můžeme rozhodnout nad tím, jestli tohohle týpka teda propustíme nebo ne. Protože ten týpek prej udělal prej nějaký jako věci. Takže vždycky teda poslouchal jako pravidla, poslouchal muziku jako potichu a uklízel si svoji jako postel, jo. Takže na jednu stranu to je celkem fajn, takže já bych ho asi propustil, jo. Why not, prostě byl v pohodě, hodnej, tak... Měj se kámo, se je potřebujeme trošičku vyklidit ty naše cely, takže by to bylo fajn. By the way, můžu se teďko i upgrade za 200, takže můžeme si upgradeovat naši policejní stanici. Oh, nice. Ale upgradeovat znovu to nemůžu, protože to bylo za reklamu, nevadí. Pojďme na další případ, takže Dizzy Intruder. Co to schválně teda bylo? Na to jsem teda celkem zvědavej. Takže Intruder was very dizzy. Co to znamená, to fakt nevím. Nevím, co znamená to slovíčko dizzy, no takže... nevím, jakož byl bossfight, asi ne. Ne, že ne, já tam teda zadal teda Dizzy a ono mi to hodilo, že to jsou prej závratě, vtf. Takže byl prostě nějaký jako mimo, no tak tam dáme jako takhle prostě jakože dement, nebo já nevím, prostě toto má jako bejt, jo. A že prej měl hnědej ten, jo, nějaký klobouk, tak to dáme takhle, jako velmi dobrý popis bych řekl. Tohle to znamená to Dizzy, jakože měl fakt závratě, že jakože nějaký mimo, no jasně. Takže v tom případě vezmeme, no hele, hnědej klobouk a je mimo, to by možná dávalo logiku, protože zatím jsme tady nikdo nic taky jako neměli. Ještě jako kouknu samozřejmě dál, protože je možný, že tady bude samozřejmě někdo jiný, ale jo, to bude voda, na 100%, tak jo, mám tě.
Hele jo, je naštvaná. Je vina. Je super, že jsem získal další prachy. Koukám, že jsem zatknul už teda 3 lidi. Máme tam teda neustále jenom 2 lidi už teďko v tuto chvíli. Což nevadí, jo, v pohodě. A pojďme samozřejmě na další případ. The Award Show Swindler, nevím, nebo World Smallest Heist, jako nejmenší loupačka, nechápu, co to sakra má být. Takže prej měl na sobě něco jako fialového, takže to dáme takhle. Já nebudu se s tím jako fakt jako štvát, já nebudu jako vybarovat kompletně všechno. Ale prostě měl na sobě fialovou. A ona, byla to ona, měla svoje vlasy jako nějak jako spojený, takže uděláme to, počkej, já to udělám jako takhle a jakože prostě měla curík, nebo jako, já nevím, jestli to teda dobře dělám, no ale prostě to je prostě můj popis, jo. OK, takže měla na sobě fialovou a měla je jako semknutý, jako jo, takže tahle ta ženská to nebude, protože nemá semknuté vlasy. Ale to by možná mohla být ona. To by možná mohla být ona a tak i divně se tak tváří. Takže seš to ty? Jo, je naštvaná. Takže jo, hele, furt to dávám správně, je to dobrý. Paráda, máme teda 4 lidi už zatknutý tam vzadu, jak je úplně mimo, ježišmarja. A co se bude dít teďko v tuto chvíli? Docela jsem zvědavej, jestli další případ, já už jsem teda čekal, že třeba někdo bude chtít ven, ale nikdo nechce, takže evidentně se jim to tam prostě líbí, jako být prostě v té celé, takže. Mě to nevadí. Takže hele, zločinec měl červené vlasy, uděláme doma červené vlasy, jasně. A co tady dál? A měl samozřejmě ty pihy, jo. Tak pihy uděláme tím stylem jakože takhle. Jako vypadá to jako pihy, ne? Já bych řekl, že asi jo, ne, takže schválně. Počkej, he has also had a tie on. Jo, že měl tu, že měl i, jak se tomu říká, kravatu, takže uděláme mu takhle kravatu, aby jsem teda věděl do budoucna, takže schválně. Kdo to teda byl? Takže. Hele, tenhle ten by to mohl být, ale ten nemá pihy. Takže, hele, ten nemá červený vlasy, no tak to teda taky ne. To by možná dávalo logiku, protože má kravatu, má pihy a má červený vlasy. Tak uvidíme, kdo ještě tady je dál. No jiný to není. Seš to ty, kámo? Hele, jo, on se předtím usmíval a by to jako asi nejspíš jako vypadalo, že není vinej, ale já jsem na něj přišel. Takže 5 lidí jsme zatkli, pěkně, docela jako dobrý skóre bych řekl. Uvidíme, co se ale bude dít dál. Ale holka chce jít ven, takže dobré. Takže, co si teda předtím teda jako dělala, nebo co si dělala teda jako v té svý celé? Dobře, prala se se svýma jako týpkama, co tam teda byli s tebou. Byla si hodná na své vizitory, no to jako to je fajn, ale jako to mě nezajímá. A moc jako nedělala práci vězni. No takže ne, zůstáváš, protože se srvala, tak to máš za trest. Nemáš se rvat. A za to jsem dostal asi $140, takže dobré, tyjo, ale docela dobrý. Hele, upgrade. Pěkně. Upgradeoval jsem si znova teda stůl. Mám teda teď nově na stole i teda nějaký telefon, takže to je dobrý. Pojďme teda na další případ. Koho tady teda máme dále? Dobře, takže světlé hnědá, jasně. A to byly vlasy, takže světlé hnědé vlasy. Pěkně. Co tu máme dále? She had crazy eyes, měla divné oči. Tak divné oči uděláme tím, že měla takhle jako červený, jo, jakože takový satan prostě. Co tam je dál? A měla, she was in disguise, že měla na sobě nějaký jako jiný věci než normálně, tak to jako, čili jak tam napíšu, že this, jako disguise. Já jinak nevím, jak to napsat. Oh, počkej, takže hele, hnědé vlasy. OK. Ty crazy eyes, tak to jsou asi nejspíš tyhle ty, jo. Počkej, hnědý vlasy to ne, hnědý vlasy to by dá, jo, disguise by mohl být tohleto, ale to by byla i ona, Peru, je to ono? Vypadá, jo, nice, teď jsem si nebyl moc jistý, ale jo, udělal jsem to správně, jsem byl to rád. Tyjo, 6 lidí zatknutých, pěkně, a zároveň můžu mít nový outfit, za reklamu, takže zase nic. Tak další případ, co tady budeme teda mít tentokrát, přišel mi týpek, který neměl ruce ani hlavu, tak to je velmi pěkné. Takže, kdo teda to byl? Wrong dollar had their neck covered, takže měl šálu, mi chci říct, jo. Tak šálu uděláme tímhletím stylem a jakože ještě takhle, jo, to bude brát jakože to je šála, když to vypadá velmi divně, ale je to šála. Byla to blondýna, takže, nebo byl, jo, prostě, takže blondiák, jasně, a poslouchá hudbu, takže uděláme sluchátka, jo, takže takhle. A sluchátka. OK, beru to tak, jako, že toto vypadá jako fajn. Jo, toto má sluchátka, ale to ne, tak tohoto by možná mohlo být, ale ne, ten krk ještě jako by nedával. A hlavně nemá ty vlasy, takže někdo jiný.
Ten vypadá podezřele, má to ty všechny aspekty, co by měl mít. Takže, čau kámo, to chceš ty na 100% věřím, jasně, hele, je vinen, $160, děkuji. 7 lidí zatknutých, takže nádhera, jako hele, jde mi to úplně nádherně od ruky, musím se přiznat, fakt jako velmi dobře mi to dneska jde. Takže pojďme samozřejmě pokračovat dál, ještě bychom tady dali jeden, dva případy si myslím, nebo do té doby, než bychom si mohli upgradeovat zase náš stůl a uvidíme. Takže, myslím si, že měl na sobě modré nebo zelený top. To si děláš zelený, co si děláš zelenou? To si děláš legraci, ne? Tak počkej, tak uděláme teda to, že já teda udělám polovinu trička zelenou a polovinu trička modrou, protože ta ženská se prostě nedokáže rozhodnout. No tak to je fakt skvělý, no. Tak uvidíme. OK, co dál? Tmavě hnědaj mustáž, takže uděláme jako mustáž, že takhle měl ten knír. A co dál? Jo, počkej, tak teď to uvidíme. Takže, mustáž tmavě hnědej, to je tohleto. Ten má teda modrý triko, OK. Máme tady teda ještě nějaký jiný mustáž, jo, fialovej. No tak to je ten týpek, no jasně, nazdar kámo, tak seš to ty? A jo, je to on, je vinen, je to dobrý. Ne, že ne, ale docela dost by mě lidi ještě zajímalo, co by se stalo, kdybych tam dal někoho, kdo tam nepasuje do toho. Zatím se mi to nestalo, takže těžko říct. A je, ale další nějaká ženská chce jít teda pryč, takže udělala si kamarády, keep out of, jo, vyhybala se problémům. A ok, jo, propustím jí, proč ne, prostě, hele, vypadá to být v pohodě. Dělala i práci, takže pohoda. A můžu rovnou dát upgrade. Dobrý, mám noťas. Dobré, za nějakých $600 jsem si koupil noťas. Já myslím, že docela dobrý. Hele, já myslím, že tady bychom to i mohli ukončit. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like. Mně se ta hra fakt hodně líbí, takže třeba bych někdy dal i pokračování, ale uvidím. A jo, my se uvidíme příště, tak zatím se mějte. Čus.